Dobrý den, vítám vás při sledování dalšího Dakaru za oponou. Dnes jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak vypadá a jak funguje bivak Rally Dakar 2022. A protože v roce 2030 má být v kategorii aut Dakar čistě elektrický, tak jsme si pořídili stejně elektrický stroj. Je to elektronická babeta, to znamená, že my teď pojedeme čistě podle bezemisního ekologického zeleného trendu. Bivak je ostře střežená zóna. Při příjezdu přijdou pánové z ochranky, zkontrolují čip, který jste získali na začátku závodu. It's okay, thank you very much. A poté, co projdete kontrolou, můžete teprve vyrazit do bivaku. I go, thank you. V bivaku najdete prakticky všechno. Bar, masáže, opraváře motorek, i s pneu servisem, stanové městečko, táborák a nechybí ani kapela. A to vše zapijeme lahodným čajem. A teď vážně. Tohle je hlavní třída Rally Dakar. V Česku Václavák, ve Francii třeba Champs-Élysées. Po mé levé ruce je zóna, která je určena pro briefingy, zároveň je zde velká jídelna. No a tady v pravé části je prostor pro organizátory, pro technologické počítačové centrum a zároveň je zde také mediální zóna. A tohle místo bych při vší úctě ke všem těm, kteří zde pracují, bych chtěl vždycky pouze a jenom míjet. Tohle je Medical Center, tedy taková dakarská nemocnice. Dakarský bivak má také pojízdný a dokonale fungující pneuservis. No a teď vás vezmu na místo, kam občas musí zajít král i princezna. A taky všichni účastníci Dakaru. Tak takhle vypadají dakarské záchody. A tohle jsou podle mě největší dobrodruhové a hrdinové Rally Dakar, kategorie malé moto. Každý závodník si sám servisuje svůj stroj a veškeré dakarské bohatství veze v malé červené bedně, kterou mu v tomto kamionu veze organizátor. No a takhle spí. Všichni dohromady. Každý má svůj stán. Teď se jdeme podívat do dakarské jídelny. Ovšem dovnitř můžeme vstoupit pouze se zakrytými ústy. V tomhle stanu se může najednou najíst až několik stovek lidí, kteří jsou spojení s Dakarem. Ovšem pravidla a způsob servírování jídla se nám díky covidu tak trochu změnil. A jakže zní hlavní doporučení organizátora? Jídlo sebou do tašky a sněste si ho ideálně někde v autě nebo ve stanu. Ale kouzlo dakarské velkostravovny se přesto nevytratilo. Dnešní den je v bivaku opravdu živo a dokonce tu naživo vystoupila jedna místní kapela, což nás velmi překvapilo, protože jsme žili v domnění, že právě hudba byla ještě donedávna v Saúdské Arábii úplně zakázána. Blíží se západ slunce a to v této poušti znamená jediné – bude zima. A proto jsme se rozhodli zahřát se pravým arabským čajem, připraveným přímo místním specialistou. Šálek místního čaje je opravdu velmi silný a nahrazuje účinky kávy. Bivak je srdcem celého Dakaru a každý den se přesouvá na jiné místo. V tomto roce pojímá přibližně 3000 lidí od organizátorů přes asistence po doktory, mechaniky, závodníky, piloty helikoptér a mnoho dalších profesí, bez kterých by se to prostě neobešlo. Každý dakarský bivak se rozprostírá na ploše několika čtverečních kilometrů. Vždy je obehnán plotem a hlídán místní policií. To proto, aby se žádná nežádoucí osoba nedostala dovnitř. Tolik dnešní bivak. Zdaleka jsme vám ho neukázali celý. Na to bychom potřebovali minimálně 8 dílů Dakaru za oponou. Slibuji vám ale, že v některém z dalších dílů se podíváme do zázemí některého ze závodních týmů. Dívejte se na náš Instagram, na náš Facebook a příště sledujte Dakar za oponou. Naschledanou!